Pak rovně pojedeme. Rovně nemůžeme. Ne, rovně to půjde tady, v levém pruhu to půjde rovně. Já vím, ale rovně průjezd zakázán, chlape. Co znamená průjezd zakázán? No musíš tam zaparkovat, jdeš do té školy třeba pro děti, tak tam nějaký důvod. Ano, nějaký důvod. Přesně, no. Jo, děkuju moc, děkuju, super. Dřív kdysi platilo a mělo to podle mého vyššího významu, že tou ulicí nesmíte projet v kuse, ale třeba někde zastavit, jít domů, bydlet a zase zpátky. Protože bylo nebezpečný, když jste tu ulici projeli rychle, jsou tam i často přednosti zprava a lidem se to tolik nelíbilo. Dneska ta značka má trošičku jiného významu, že nesmíte jet takzvaně bezdůvodně za tu značku. Za důvod se třeba bere, že tam třeba bydlíte zase nebo vezete třeba děti do školy, cokoliv. Nezneužívejte to, protože kolikrát si třeba lidi říkají, ale pro mě důvod třeba může být, že tam je nějaký okrasný strom, podívám se na hezký barák. No prostě dá se to ošvindlovat jakkoliv. Ale princip přeci spočívá jednoduše. Neskracovat si cestu. Bacha na přednosti zprava tam kolikrát. Nějaká obytná zóna, škola, školka. Buďte ohleduplní a průjezd zakázán, opravdu nezneužívejte.